where there's a will, well, there's a way. And nowhere has that fact been better demonstrated over the years than here at Interlagos. Remember Senna winning while fighting a gearbox that was jammed in sixth? Five Drivers' Championship deciders in a row between 2005 and 2009. And of course, the passionate Brazilian fans packing the grandstands to capacity every year. And they're not about to stop now. We're racing today then at Interlagos, a historic 2.7-mile circuit and one of the few anti-clockwise tracks on the calendar. 15 corners in total, 9 to the left and 6 to the right, with a technical middle section opening up to a flat-out sector 3. That gives us our best passing opportunity down into turn 1. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. What a season they've had. A well-deserved championship victory, and the pressure now surely off, with the title already in the bag. I agree it's been a truly impressive season, but championship or no, I don't think they'll be gently cruising around to the finish line. In fact, with points no longer a concern, there's a lot less to risk, so we may even see a more aggressive approach. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, with Lance Stroll alongside. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Perez, Valtteri Bottas, and Vettel, Alonso, Raikkonen, Magnussen, and Max Verstappen. They've taken a grid penalty. Sirotkin, Ocon, Charles Leclerc, and Gasly, and McLaren, Sainz, Romain Grosjean, and Marcus Ericsson, Hülkenberg, and Brendan Hartley rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem F, Decision Designer a dneska vás vítám u předposledního závodu čtvrté sezóny mé kariéry v F1 2018. Tak je místa 15. A je tu kontakt. Je na čase tohoto restartovat, jinak startuji z místa 15. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. A dneska mám pro vás ještě překvapení, až dojedu zde na tači i v brazilském São Paulo. A kontakt, lehký kontakt s Brendanem Hartleym a je vymalováno. So we were mid-table last race, not bad, but we can do better. No. Toto se budeme započít s Romainem Grosjeanem. Další a teď už se to si rovno i střídne, takže další restart. Kde jsem zaspal? Chci kontaktit ten Hülkenbergem, ale propadl se na poslední místo. That
ty vole. No, ty jsi alespoň přežil tu doplní zatáčku. Tak Daniel Ricciardo, si udržel první místo. Já se tady musím bránit útoku, no mi na Grosjeana. A zase. Jen lehce se čuknu o Haas, tentokrát jsem se čuknul do Romina Grosjeana. Tak jak se mu to stalo? Kde pak ho máme? Tady je! A on tady bojoval s Fernandem, ale se mým týmovým kolegou došel ke kontaktu. A pak na chvíli fejdnul. Tak jenom jakom se teď pokupujeme propadl na poslední místo. Můžeš je stejně? A sakra, já se tady... Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for... Kulbole, zase! VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags. Okay, clear. Mám před sebou Pierre Gaslyho. A Romain Grosjean! Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Romain Grosjean. No co to tady ten Francouz zase vyvedl? On se tady spála. Budu muset nechat místo. Teď jsem se ztratil ze Zaubrem Markus Ericssona. Ty vole, já udělal... Ty jsi mě zásob. A závod ještě jednou jí za mnou hádli hulkem jaká Raikkonen. A sakra just. Vedle mě Nico Hülkenberg.
jdu před Romana Grosjeana. A touchové limity. Já jsem to poslal na vnitřek Romanu Grosjeanovi. Ricciardo 1.09, 215. A Romain Grosjean zase na stejném místě. Asi to využít také Nico Hülkenberg, je tam kontakt, ale. Ještě nejsem o nich daleko. Mám DRS-ko. Ale Kimi Räikkönen se taky žene dopředu. A zase Räikkönen se roztáčí. No, tentokrát DRS-ko nebude. Ale cpé se dopředu Romain Grosjean! Teď mám DRS-ko já. Musím říct, že jsem byl příliš opatrný na tom startu. Měl jsem tě na MFDčku, teď se tady posral! Ještě ne, ne! Připravuji mě pit window. Zase překročení tačových limitů. Tentokrát nemám DRS ani na této rovince. Tak teď budu muset hodně tlačit na pilu. No box je zlá. Right, come in at the end of this lap. Okay, copy that. Tak tady se musí dostat před Benna Hartleyho.
A Kimi Räikkönen zvyští. To je technický pasáž. A tráva. Jí se ztratil. No jasně. Tak jedu do boku právě nyní. A Hartley má technické problémy, ten tedy byl za mnou. S Birdnem Mylandrem. Jsme ještě časy pohled s kamerou. První je teď v boxech, je to, měl by to být Daniel Ricciardo. A další už. Následují ten. Je tam Kimi Räikkönen, Romain Grosjean. Pierre Gasly. A žlutá. Vidím, žlutý v jakém sektoru. Něco se stalo. To jsem riskoval a vrátím se před Haas Romaina Grosjeana. Tož to bylo důležitý, teď jsem se rozhodl nečekat vůbec. A v boxech můj týmový kolega Fernando Alonso. Sakra, já tady zase ztratil další. Tak se ještě ke Nickelbergem. A tady to šlo ke kontaktu mezi mnou a Nickelbergem. A další kontakt zase.
No a je tu rozbité přední křídlo zase. Ty vole, kvůli Grožánu jsem přijel tračové limity. Asi ještě to. Ale bude to francouzský závod, který bude mít DLSko! A trosky, všude zase. Tady jsme se dokázali prokřížit. Teď mi tady trefil Marcus Ericsson. Budu muset změnit stopu. On si tady projede, možná, že by zbavil Romana Grosjeana. Nedobrzdil jsem. Takhle na brzdy se dostávám. Byly dvě auta najednou. A holky mrc se mezi ti dostal před Valtteriho Bottase. Budu si držet asi vnitřní stopu. A tak bude limity. Moudně na brzdy a... Tady opět na brzdy a kontakt mezi Grosjeanem a Ericssonem. Byl jsem to, já jsem taky varován.
a na to, co jsem mi dal taky ráno. To úplně beru, jak je nějak toho vezmu vnitřně. Ale na minimálce se mi vidíte, jak já dojíždím Tororoxo, Bredna Hartleyho. Jak tady bojujeme. Opět plná rychlost. A kontakt. Už můžu zase tlačit. A já jsem poslední kolik jede do boxu. A tam rozdělal mnohem zpomal. Jsem si to mohl vidět. A na tom se reagoval Brandon Hartley. Tady se pokusí dostat se přes na Kožána, zatím se mi to daří. A Elson už má jedno kolo ztráty. A žlutá. Někdo odstupuje ze závodu. Je to jeden z Williamsů. Pojďme se podívat, který Williams to je. A je to Williams Sergej Sirotkina, na který končí. Stroll. No, Verstappen, Ocon, Magnussen, Hamilton, Leclerc, Raikkonen, Alonso, Sirotkin. Tady je. To se mu stalo. Zase technika. No. Tak víme, kdo končí, ale Brandon Hartley se cpe taky dopředu.
A opět na brzdy se dostává před dvojici Hartley Grosjean. A Hartley se roztáčí. A teď nakonec ještě udělal cestu Sebastianu Vettelovi. Už se najíždí do posledního kola. Sebastian Vettel nakonec vítězí. Mistr světa vítězí. Jste v Brazílii. Tak jsem se ještě snažil ubránit. Romainu Grosjeanovi. Což už asi udělat znova. Oh, tak. 16. místo. Myslím, že Grosjean tohleto nevydržela. Brazil? Byl poničený nebo ne? Tady vidět Sebastian Vettel. Sergio Pérez na třetím místě. Tady Kimi Räikkönen nakonec deváté místo pro něj. So, here they come now, out onto the podium. A Lance Stroll, můj bývalý týmový kolega, využil druhou řadu a udržel si bednu.
Tak a další pořadí je následující. Čtvrtý Daniel Ricciardo, pátý Max Verstappen, šestý Esteban Ocon, sedmý Kevin Magnussen, osmý Lewis Hamilton, devátý Kimi Räikkönen a desátý Charles Leclerc. Mimo body Alonso, Sainz, Hülkenberg, Gasly, Bottas, Yao, Grosjean, Hartley, Ericsson a Sirotkin nakonec nedojel. Ale ještě se pojďme podívat, jak to bylo časem se mnou a Romanem Grosjeanem. V posledním kole. Jak bylo tradicí, měl jsem zase ten mizerný start. Tady byl za mnou. Tady to je čtvrtý kolo. No hodně jsem s Grosjeanem bojoval. A to se dostočil Kimi Räikkönen. Zase. Tady nakonec předvedl stíhací jízdu směrem až na body. Já se bych měl tráčat. Sice jsem ho zase dojel, ale už jsem ho nedokázal předjet. Tady už mi Grosjean podjel. Jsem zvědavý fakt na to poslední kolo. Tady Grosjean se svým bývalým stávým pod kolegou Kimi Räikkönenem. Nemá šanci se ubránit. Musím mít i přední křídlo. A já jsem se nakonec dokázal před ní dostat. Ani jsem nezajel čas pod minutu 11. Za mé nejtěžší kolo. Tady těsný souboj, kde to se ještě Michal Marcus Ericsson. Sice mi to tady zavřel, ale já jsem se první tady zase vrátil. Teď je Grosjean za Marcusem Ericssonem. Tady se k nám přiblížil Brandon Hartley.
Já jsem aspoň rád, že jsem nedostal kolo. Tady se nechci tu brnovat dát, takže opět ulici já a Grosjean. Vy měl vždycky vysokou rychlost, ale já se před něj dokázal vrátit. Tady se ten mě jenom přiblížil. Myslíš, že teď to přijde? Jo, šachnicová vlajka? Přežil nebo ne? Oh! Kam, oh! Tak tohle byl tento S, ještě jednou. Tady se Grosjean otahoval, já mu tady zavírám to po několika flashbacích. Pronesl cílovou čáru a... No, teď nevím, co řeknu na rozhovorech. Co? Jak to myslíš? Things are close between you and your rival. How do you think this will pan out? Plánujeme těsně, ale on je skvělý. No uvidíme. Za sportsmanship, nice. No ještě otázka od rivali. It wasn't the cleanest race today, was it? Na to nechci odpovědět. Takže jsem jenom zase zvedne sportsmanship. A bude to čestné! Čestné vítězství rivalitě nad Lewisem Hamiltonem! A taky už je jenom velká cena Budaby, abych vyhrál rivalitu nad Fernandem Alonzem. 30-31. 723 bodů. Ale zase pokles reputace. Commiserations on that result. It's been a tough weekend. We've received invitations to new historical events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. Tak jdeme adoptovat už poslední součástky. This is probably what I'd invest in. 138, na to už nedokáže investovat vůbec nic. A myslím, že od kterého závodu jsme už přes... Od Maďarska jsme přestali vyvíjet vůz. Ale Ferrari přesto taky hodně upgradeuje svoje auto. No uvidíme, jaký to bude mít za následek. Tady Mercedes se od druhé sezóny začal hodně propadat, protože neadaptoval vůbec své součástky. Poté co jsem přestoupil do McLarenu, tak jsem
výrazně pracoval na spolehlivosti. Ale vypadá to, že ta sezóna je zatím ze všech nejhorší, jakož nemám žádné stupně vítězů. No už jsme stejně tak víceméně zastavili vývoj vozů. No ale teď k tomu, co jsem vám chtěl slíbit. Mělo by to být tady. Ano. Doufám, že to nesmazal. Reakce na můj díl nebude. Ještě asi reklama. Tak. Teď už jen přepnout. Ještě stále než asi. Tohle budu muset smazat. Mělo by to být tady. Přidává se tam další okno. Vypadá to teda kompatibilita. Nevím. A když by to fungovalo, že? Nějak se s tím ještě pozdržím. Sakra, teď si tady... Já si tady... No tak už aspoň... Ale to asi až od páté sezóny. Ní záznam obrazovky. Zase nic. Nevím, co se to děje. Má tam jasný Microsoft Edge. Ergot, sakra. Ještě si tady snažím pohrávat si s OBSkem. No. Já už se tady snažím něco vymyslet. A za zábrovky by měly jít. Nechápu, proč? Tohle mi vysvětlete teda.
Tohle mi fakt vysvětlete. Medium taky nepomůže. Obrázek prosklad prezentace prohlížeč. Žádné vlastní styly. Ale Helgot. Ty vole, já. Tak to teda nevím, jestli... Jak to nastavím? Jo! Je to tady! Bohužel! Bože, to nelze jít přes Google Chrome, ale zase reklama. Nedávno zesnulý bolí, ten k tomu, jak tady to čeká, tak já taky ne, sám tomu nechci věřit, jak. Ještě se zkusím zbavit reklamy, no. Jak dlouho si tady s tím hraju? Videozdroj VLC. Kusím tady škálovat, ale nejde to. Výška. Přenastavit výšku. FPS. No počkej ty vole. Výstely. Tak to teda nevím, jak... Jak to ještě zkusím? Sezónní výsledky. Nejlépe jsem byl čtvrtý v Bahrajnu. Prohlížeč. Nevím, jak, proč je to, jak je to možný. Bez vlastního stylu.
No. Tak, zkusme to. Bohužel tohle to nemůžu přeskočit. Třeba i svítidla. Hodně svítidel. Na jedno kliknutí vykouzlím jakoukoliv atmosféru. Třeba romantickou. Tak to teda. Vybírejte všechny druhy svítidel. Bohužel nemůžu zasáhnout vůbec do... Lampičky nebo lustry ze stovek obchodů na jednom místě. Pojďte taky na favi.cz. Vyhledávač nábytku. Nemůžu to ani zvětšit. Doufujeme, že tam tentokrát reklama nebude. Budu to muset nechat takhle. Tak jsme zpátky v druhé pizzerii. A tady poletoučky na Bonnieho, který ho bohužel zabil Nightmare. To bylo v srpnu. Jež jeho prázdnina, to jsem netočil. Vlastně tahle hra ještě nebyla vůbec vydána. Tady teď právě sledujeme. Ale co to? Co se děje? No, hodně se toho děje, hodně. Wait. I can feel it. Můžu to cítit, můžu cítit jeho bolest. O čem to mluví? Foxy. He is dead. Je mrtvý. I can't feel like he's leaving. Jak je to možný? No, velký průšvih. To byla asi poslední reakce. No. Foxy ho... Leave me alone. Nech mě vejt. No. Teď ještě bych se vrátil zpátky domů Foxymu, teda bohužel zabil Mangle, což je z mého pohledu fakt velká katastrofa. Co je to? Co to tam je? Marionette, no teď mu musí něco ukázat. Teleport works. Teleport works. Device is efficient. I have to check if additional gadgets work properly. I have very little time. Velmi málo času. I have to hurry, otherwise everything will be in vain. Jaké zajištění? Vida. Tak. Myslím, že se máme na co těšit. Budu to asi muset nechat takhle. Pokud se mi nepodaří vyřešit něco s Googlem. Že mi to nešlo přes Google. No každopádně děkuji, že jste se dívali a zatím... Ty vole, já vypl F1 2018? Já jsem debil. No tak se si už mohli shlédnout profily tu sezónu. Sebastian Vettel už jistě je mistr světa. A na chvostu teď vidíte ty výsledky i v druhé polovině. Takže to je prázdný, no každopádně já už se loučím a zatím nasledanou.